Miloš Hubáček Ofenzíva v Pacifiku Část 26. V době, kdy první prozatímní brigáda námořní pěchoty dobývala poloostrov Orote, 77. pěší divize rozšiřovala předmostí na východ a na sever ve snaze spojit se s třetí divizí námořní pěchoty postupující k severu. Došlo k tomu 27. července, a o té chvíli Japonci kladli výraznější odpor už jen v severní části ostrova, kam se stáhly zbývající bojeschopné jednotky. 28. července americké tanky zaútočily na velitelství 29. japonské divize, kdy se stále ještě zdržoval velitel divize generál Poručík Takashina. V 11 hodin dopoledne, když bylo zřejmé, že zmenšující se počet obránců nemůže dotírající tanky déle zadržovat, se generál pokusil o únik. Spolu s operačním důstojníkem divize podplukovníkem Takedou vyběhl z jeskyně, která sloužila za velitelské stanoviště. Oba muži se dostali přímo mezi manévrující šermeny, měli však neuvěřitelné štěstí. Podařilo se jim proklouznout a skrýt se v hustých houštinách. O tři hodiny později Takashinovi, snažícímu se ustoupit na sever, americké tanky po druhé skřížily cestu a tentokráje její dávka z kulometu zkosila. Po jeho smrti převzal velení všech japonských sil na Guamu generál poručík Obata. Předpokládá je že američané 29. července ještě zesílí tlak, nařídil podplukovníku Takedovi organizovat zadržovací boje, aby mohl být ústup zdecimovaných jednotek na sever dokončen. Velitel třetího sboru, generál major Geiger, se však rozhodl před závěrečným náporem na sever poskytnout svým unaveným divizím trochu oddechu. Až 6 hodin 30 minut ráno 31. července, zatímco první prozatímní brigáda likvidovala poslední rozstroušená střediska nepřátelského odporu na jihu ostrova, třetí divize námořní pěchoty a 77. pěší divize vyrazily. Předpolednem vkročili oddíly třetího pluku třetí divize do Agany, hlavního města ostrova. Po celý den se postupující američané setkávali jen se slabým odporem. Problémem ale byly stovky min, kterými Japonci zamořili všechny cesty směřující k severnímu konci ostrova. Ženy z té třetí divize měly plné ruce práce s jejich zneškodňováním a postup se zpomalil. V následujících dnech generál major Geiger neustále oba velitele útočících divizí pobízel ke zvýšení tempa nechtěl dát Japoncům čas k zorganizování obrany v těžko přístupném, hornatém a huskou hustou džungli pokrytém prostoru kolem hory Santa Rosa, asi 15 kilometrů od výběžku Ritidian, nejsevernější výspy ostrova. Současně připluli k východnímu i západnímu pobřeží bojové skupiny kontraadmirálu Ainsworth a Joye s bitevními loďmi, křižníky a torpédoborci, a neustávající palbou, korigovanou podle hlášení pozorovacích letounů, znemožňovali Japoncům odříznutým v severní části Guamu jakýkoliv pohyb. Přes veškeré úsilí obou útočících divizí byl postup pomalý. Brzdila jej místy doslova neprostupná džungle. V jednom případě americký tank minul japonský tank ve vzdálenosti necelých 15 metrů, aniž jej osádka spatřila. Pěšáci se prodírali spletí větví, kořenů a vysoké trávy a mezi tím byla ukry, ukryta japonská palebná postavení, těžko odhalitelná i z bezprostřední blízkosti. Nicméně 2. srpna bylo obsazeno letiště Tian a 5. až 8. srpna 307. pluk 77. divize vyrval nepříteli nejsilněji hájené pozice kolem hory Santa Rosa. 8. srpna odpoledne dosáhly předsunuté oddíly 3. divize námořní pěchoty výběžku Ritidian. Následujícího dne bylo zničeno několik posledních japonských bojeschopných tanků a 10. srpna v 11.30 generál major Geiger ohlásil, že organizovaný nepřátelský odpor na Hvamu ustal. Bylo to opět poněkud předčasné prohlášení, neboť téhož dne hlídka postupující džunglí objevila silné ohnisko nepřátelské obrany v blízkosti hory Mantaguac východně od Santa Rózy. Těžká kulometná palba z postavení ukrytých ve skálních slujích přinutila hlídku ustoupit a ani poté, co dorazili posily, se nepodařilo nepřátelské postavení dobí. Šlo totiž o velitelské stanoviště generálporučíka Obaty, který v dopoledních hodinách 10. srpna odeslal rádiem do Japonska poslední depeši, ve které sděloval. Přijal jsem významnou funkci velitele armády a i když jsem vyvinul veškeré úsilí, válečné štěstí mi nebylo nakloněno. Boje se pro, po, pro nás od pádu Saipanu nevyvíjeli dobře. Pokračujeme v zoufalém odporu. Důstojníci a většina vojáků zahynula, zbraně jsou zničeny, munice vyčerpána. Můžeme bojovat jen s holýma rukama. Udržet Guam se ukázalo beznadějným. Zítra 11. srpna se se zbytkem svých vojáků utkám s nepřítelem v poslední bitvě u hory Mantaguak. Američané japonskému generálporučíkovi umožnili splnit slovo. Ráno 11. srpna na jeho postavení po těžké minometně přípravné palbě zautočil první prapor 306. pluku 77. divize. I když se Japonci po nějakou dobu bránili palbou několika kilometrů a rušních zbraní, naprostá americká převaha je brzy umlčela. Demoniční oddíly užili náloží výbušnin k zavalení vstupu do jeskyní a v odpoledních hodinách boj skončil. Oba ta bu, buď byl zabit a nebo spáchal sebevraždu. Jediný Japonec nezůstal naživu. Ale na jiných nepřístupných místech v džungli a ve skalních chodbách zůstávalo na Guamu dál ukryto téměř 10 tisíc japonských vojáků. Vyčišťovací akce proto pokračovaly po řadu měsíců a počas se snaha obklíčených Japonců o gerilovou válku změnila v zoufalý zápas o přežití. Jejich největším nepřítelem se stala hlad. A mnoho z těch, kteří byli postěji zabiti nebo zajati, bylo příliš zesláblých, než aby mohli bojovat. V srpnu 1945, poté, co sísař vyhlásil kapitulaci, se vzdal podplukovník Takeda a 1130 důstojníků a vojáků. Několik set dalších, kteří neuvěřili, že Japonsko kapitulovalo, zůstalo v džungli, kde během následujících roků zahynuli, nebo je hlad nakonec přece jen přinutil vyjít a vzdát se. Při obsazování Guamu padlo 1290 američanů, 145 zůstalo nezvěstných a 5648 bylo raněno. Do 1. září 1944 bylo pohřbeno 10693 693 padlých Japonců, v zavalených jeskyních zůstaly další stovky mrtvých a jenom 98 Japonců se vzdalo. V následujících měsících změněny mořské včely Guam v hlavní předsunutou základnu operací směřujících k osvobození Filipín. Necelý rok poté, co generálmajor Geiger prohlásil Guam za obsazený, se na ostrově nacházelo 65 095 příslušníků pozemního vojska a letectva, 77 911 příslušníků námořnictva a 58 712 námořních pěšáků. Obsazením Guamu skončila operace Forager a japonská nadvláda nad Marianami. Vnitřní japonská obraná linie byla definitivně prolovena. Závěrem. Spojenecká ofenzíva, probíhající na Tichomořském válčišti v letech 1943 a 1944, vytlačila japonská vojska z řady strategicky významných pozic a způsobila obrovské ztráty japonskému loďstvu a letectvu jen během čtyř měsíců od dubna do srpna roku 1944 američané, podporovaní Australany, pokročili v jihozápadním Tichomoří po severním pobřeží Nové Guineje o více než tisíc mil a stáli před branami Filipín. Ve středním Tichomoří utrpělo japonské loďstvo ve stejné době těžkou porážku ve Filipínském moři a středotichomorské výsadkové síly ovládli souostroví Mariany. <kly> Obsazení Saipanu a Guamu bylo jasnou předzvěstí soumraku japonské válečné moci. K mateřským japonským ostrovům však bylo ještě daleko. Vzdušnou čarou ze Saipanu 1200 mil. Nicméně ve Spojených státech se začínaly ozývat hlasy, vyjazující přesvědčení, že konec války v Tichomoří je na dosah. Dokonce se mluvilo o Vánocích 1944. Zdaletka tomu tak nebylo. A jeden z velitelů, dobře obeznámaných se skutečnou situací, viceadmirál Wilkinson, ve snaze uvést věci na pravou míru, varoval: Nenechte se mílit, že je zde už konec dohledu. Zatím stále ještě klepeme na dveře a mocná japonská armáda dosud nebyla zasažena. Mariany měly v japonské strategii zvláštní význam, neboť tamnější základny japonskému velení umožňovaly válčit ve značné vzdálenosti od Japonska, byly předsunutou součástí hlavní obrané linie chránící metropoli. Jejich dobytí spojenci vyvolalo, je, jejich dobytí spojenci vyvolalo v Japonsku poplach a bylo bezprostřední příčinou nebo i záminkou k významným změnám v nejvyšších sférách vojensko-politického vedení. Dnes 17. července se generál Hideki Tojo vzal v funkce náčelníka generálního štábu pozemních vojsk a 18. července odstoupila celá vláda, které stál po 33 měsíců v čele Japon jako ministerský předseda. Jak správně praví sovětský publicista V. Avarin, vystřídání vlády, která zahájela válku uprostřed válečných akcí, svědčilo o hlubokých neschodách v japonských vládnoucích vrstvách a o krizi celé politiky vládnoucího tábora. Nicméně, základní militaristická koncepce měla být zachována i nadále. Pád Tojoa a přestoval pouze taktický tah na šakovnici vysoké japonské politiky. Při jednání Jušinu, což je jakási rada starších, poradní zbor císaře, sestávající z bývalých předsedů vlády a prezidentu tajné rady, o možných kandidátech na funkci nového premiéra pravil Markis Kojčiky kido lord strážce pečeti a nejbližší císařů v rádce. Vycháze je z nezbytnosti zlepšení obranných sil, zvýšení síly armády a síly tajné policie v zájmu zabránění civilním nepokojům je jediným řešením volba osobnosti z řad armády. Výsledkem bylo obsazení funkce předsedy vlády dalším zaditým válečníkem, 65-letým generálním guvernérem Koreje, generálem kunyakým Koisoem. Ale vedoucím japonským vojenským a politickým činitelům bylo po pádu Saipanu naprosto jasné, že vyhrát válku už není v jejich silách. Koiso později pravil. Byl jsem přesvědčen, že pád Saipanu znamená naší porážku ve válce. Současně měl ale nový předseda vlády za to, že žádat teď o mír by znamenalo vzdát se za nelítostných podmínek. Proto v souladu s převážnou většinou vládnoucí kliky rozhodl svést rozhodující bitvu a vrhnout do ní všechny prostředky a všechnu sílu, aby byla vítězná. Teprve poté přijít s mírovými návrhy, neboť jestliže budeme v situaci vítězů a požádáme o mír, Podmínky budou určitě poněkud lehčí a příznivější. Kojsova vláda však měla stejně nepatrné vyhlídky na úspěch mírových jednání jako vláda jeho předskůdce generála Tojoa. V rozasovém projevu z 12. srpna 1944 prezident Roosevelt řekl: Jiné země nemohou Japonsku důvěřovat a musí uplynout ještě mnoho let, než mu budeme moci znovu uvěřit požadavek na bezpodmínečnou kapitulaci jak Německa, tak jako Japonska Roosevelt znovu potvrdil v prohlášení uveřejněném 16. září 1944 po setkání s Churchillem v kanadském Quebecu. Souhrně nutno říci, že nová koizová vláda se snažila vytvořit podmínky pro pokračování ve válce, když už ne do vítězného konce, tedy alespoň do stádia, kdy bude možnost získat pro Japonsko přijatelný mír. Zatím tím účelem byla v srpnu 1944 vytvořena nejvyšší rada pro řízení války, která ve svých rukou soustředila veškerou faktickou moc v zemi. Jejími členy se staly předseda vlády, minister zahraničí, ministři pozemního vojska a námořnictva, a náčelníci generálních štávů armády a námořnictva. Dne 19. srpna 1944 nejvyšší rada na zasedání konanem za účasti císaře rozhodla zmobilizovat veškerý potenciál národa k porážce spojencům na Tichomorském válčišti, k udržení pozic v jihovýchodní Asii a vytvoření podmínek k vedení dalších bojů v Manžusku. Číně a dalších oblastech na azijském kontinentu, kde Japonci měli rozmístěny milionové pozemní armády. S jejich pomocí hodali pokračovat ve válce tak dlouho, až spojence přinutí k uzavření míru za pro Japonce přijatelných podmínek. Přes všechny obrovské potíže Japonsko stále udržovalo vysokou úroveň některých druhů válečné produkce zejména letadel a lodí. Přispěly k tomu zásahy státně monopolistického režimu, především přísné rozdělování surovin podle válečných potřeb, omezování civilní spotřeby, zvýšené čerpání ze strategických zásob, nové finanční subvence do důležitých průmyslových odvětví a zvýšené požadovky na pracovní výkony obyvatelstva metropole i okupovaných zemí. Ve zbrojním průmyslu učinila vláda řadu opatření s cílem rozšířit výrobu ručních zbraní, děl, letounů a bojových lodí. K tomu účelu byly poskytnuty dostatečné prostředky. V leteckých závodech a loděnicích byly doplněny pracovní síly. Do pracovního procesu ve válečném průmyslu byly zařazovány ve stále vzrůstající míře ženy, mládež, a osoby starších věkových kategorií a mnohé podniky přecházely na nepřetržitý provoz. Zatímco v roce 1943 Japonci vyrobili 16 700 letounů a 55 bojových lodí hlavních kategorií, v roce 1944, tedy o rok později, to bylo už 28 200 letounů a 68 lodí. Zvyšovaly se i početní stavy pozemních vojsk a námořnictva. Od června do prosince 1944 o 908 000 mužů a dosáhli celkového počtu 5 365 000 mužů, což bylo dvakrát víc než na počátku války. V téže době bylo nově sformováno 19 pěších jedna tanková, jedna protiletadlová a tři letecké divize. Současně v souvislosti s narůstajícím významem Tchajvanu a Filipín pro obranu vlastních japonských ostrovů byly do obou oblastí odeslány značné posily. V říjnu 1944 zorganizoval hlavní stan na území Japonska vojenské vnitřní okruhy a země byla rozdělena na čtyři vojenská pásma. Bylo činěno vše pro zesílení protiletecké a protiinvazivní obraně země. V zepěti japonské průmyslové produkce, jednoznačně orientované na válečné potřeby, mohlo být jen dočasného charakteru a následovat musel totální krach, jehož příznaky se už teď nedali zcela zakrýt a celkovou krizi japonské ekonomiky už nebylo možno překlenout. Hlavními faktory, které na ní měly přímý vliv, bylo omezení dovozu surovin, paliv a potravin. Vojenské námořnictvo Spojených států zvýšilo v roce 1944 svoji aktivitu v boji proti japonskému obchodnímu lidstvu na významných námořných komunikacích spojujících metropoli s nejdůležitějšími zásobárnami potravin. V důsledku toho, přes všechnu snahu Tokia o doplnění, poklesla tonáž obchodního lodstva o více než 50 Zvlášť citelně se to odrazilo na dovozu ropy a ropných výrobků. Z 1,9 milionů tun v roce 1943 na 0,9 milionů tun v roce 1944. Celková situace, na světových válčištích byla ve druhé polovině roku 1944 jednoznačná. <těk> Zatímco síly protifašistické koalice mohutněly a jejich činnost na všech válčištích charakterizoval strategický útok, bojeschopnost německo-japonského uskupení klesala. Vítězství sovětské armády na rozhodující frontě druhé světové války a invaze angloamerických vojsk do Evropy Přivedli hlavní mocnost fašistického bloku, nacistické Německo, na pokraj katastrof. Přímé souvislosti s touto situací Hitlerovců se hroutily i plány vládnoucí japonské militaristické kliky na vítězství dosažené ve spolupráci s Německem. I když japonské ozbrojené síly projevovaly v obraných bojích velkou houževnatost, neměly už dostatek sil aby úspěšně čelili zdracující spojenské, spojenecké převaze předurčované absolutní nadvládou ve vzduchu a na moři. Jak pronikavě tato převaha narůstala, je patrno i z následujícího porovnání strát a přírůstku japonského a amerického loďstva v období od 1. února 1943 do 31. srpna 1944. Při ztrátách amerických lodí jsou započteny jen ty, které byly zničeny v Tichém oceánu. Naproti tomu přírůstky a stav k 1. 9. 1944 se týkají celého loďstva, tedy i těch částí, jež operovali v Atlantiku a ve Středozemním moři. Takže se podívejme na ty vzory. Nejdřív se podíváme na Japonsko. Japonsko mělo těžké letadlové lodi. Stráty měl dvě. Do roznova je to do konce roku, do konce roku k prvnímu 1944. Japonsko přišlo o dvě těžké letadlové lodi. Do služby dostali tři lodi a k prvnímu devátý měli tři lodi ve službě těžké letadlové lodi. A ve výstavě měli další dvě těžké letadlové lodi. Zatímco američané nestratili ani jednu těžkou letadlovou loď, za toto období do služby dodali devět. A stav ke dní 1. 1944 byl 13 těžkých letadlových lodí a ve stavě bylo dalších sedm. Lehké letadlové lodi Japonsko mělo prvnímu 9. 44 pouze jednu. Zatímco, zatímco Spojené státy dali do služby 8, takže jich měli 9, ale nestavěli žádné lehké letadlové lodi, stavili jenom těžké. Eskortní lodi. Japonci v tomto období ztratili 3. Do služby přišlo 4 a prvnímu 9. jich celkem měli 8 přičemž Spojené státy ztratili jednu eskortní letadlovou loď, do služby jich dali 56, stav k 1.9.44 měli 65 eskortních letadlových lodí a ve stavbě dalších 10. Bitevní lodí Japonsko ztratilo jednu v tomto období, do služby nedodali žádnou a k 1.9.44 měli 9 bitevních lodí. Spojené státy nestratili žádnou, do služby dali jednu, stav k prvnímu devátým 24 bitevních lodí a ve stavbě byla další jedna bitevní loď. Japonci ztratili v tomto období 11 křižníků. Do služby dodali 3 křižníky, ke dní u devátým, který měli 27 a ve stavbě jeden. Spojené státy ztratili jeden křižník, do služby jich ale dodali 16, takže jich měli k tomuto datu celkem 54 a bylo ve výstavbě dalších 19 křižníků. Japonci měli 60 ztracených potopených torpédoborců, do služby jich dodali 17, měli jich tedy k prvnímu 9, 49 a další 4 torpédoborce stavěli. Spojené státy ztratili na, na rozdíl od Japonců, kteří, jak jsem říkal, ztratili 60 torpedoborců, v tomto období Japoncí, Američané ztratili jenom 8. Do, do služby jich dá, dodávali 178, takže k 1. 9. 1944 měli 383 torpédoborců a ve stavbě dalších 84. Eskortní torpédoborce, to znamená na dovážení posil. Japonci přišli v tomto období o jednu loď, o jednoho eskortního torpédoborce, do služby dodali 8 a stav k prvnímu devátý 7 a ve stavbě měli 24 eskortních torpédoborců. Zatímco Spojené státy nestratili ani jediný eskortní torpedoborec v tomto období. Do služby jich dodali 394, to znamená, že jich měli 392 a ve stavbě bylo dalších 72 torpedoborců eskortních. Japonci měli ztráty 69 ponorek, do služby dodali 58 ponorek, k prvnímu devátých už ale měli jenom 55, a 308 ve stavbě. Američané ztratili 24 ponorek, do služby jich dodali 106, k prvnímu devátých měli 217 a ve stavbě 58. To znamená, za toto období celkové ztráty Japonska bylo 147 lodí, do služby dáno 93, k prvnímu devátých celkem měli 159 a ve stavbě 69 zatímco spojené státy měli ztráty jenom 34 lodí, do služby jich dali 768, takže k prvnímu devátý měli celkovým počet lodí 1157 a 251 ve stavbě. Navzdory všem porážkám. Ježíš Maria. Já se omlouvám, tady mi vypadl na chvilku Navzdory všem porážkám a utrpněným ztrátám, japonská válečná mašinérie ve druhé polovině roku 1944 stále představovala mohutnou bojovou sílu, schopnou klást dlouhou dobu tuhý odpor a prodlužovat trvání války. Američtí strategové předpokládali, že až 1. března roku 1946 budou 100 zahájit operaci proti hlavnímu japonskému ostrovu Honšu a do útoku na mateřské japonské ostrovy bude nutno zasadit nejméně 5 milionů vojáků. Dokončení válečných akcí na ostrovech japonské metrokole bylo plánováno na konec roku 1946. Ani po ovládnutí vlastních japonských ostrovů si spojenecké velení nemohlo být jisto, Zda nebude pokračovat v boji silná kvantumská armáda, která byla prakticky soběstačným a samostatným bojovým uskupením. Její spojení s, vojky, s vojsky operujícími v Číně by prodloužilo válku na dlouhou dobu. Japonsko mohlo být přinuceno ke kapitulaci jen v důsledku plné vojenské porážky nebo její bezprostřední hrozby, a jedinou cestou, jak tohoto stavu dosáhnout, bylo zničení japonských vojsk v metropoli i na azijském kontinentě. Američané si dobře uvědomovali, že tento úkol je naprosto nesplnitelný bez pomoci Sovětského svazu. Než však události postoupily do tohoto stádia, museli ještě spojenecké ozbrojené síly na Tichomorském válčišti projít mnoha bitvami. Námořní, pozemní a letecké síly Spojených států čekaly těžké boje o Filipíny. V souvislosti s vyloděním na Filipínách bylo nutno vybojovat i největší námořní bitvu všech dob, která se odehrála v prostoru Lajeckého zálivu. Krvavé boje byly sváděny v únoru 45 o ostrov Iwo Jima, v dubnu 45 o ostrov Okinawa, Došlo i k drastické demonstraci síly svržením prvních atomových půn na Hirošimu a Nagasaki 6. a 9. srpna 1945. Až řada katastrofálních porážek a úplné a rychlé rozdrcení japonských vojsk Manžusku sovětskou armádou donutili japonské imperialisty revidovat základní koncepci prodlužování války. A přistoupit na spojenecký požadavek bezpodmínečné kapitulace. Tak byla zásluhou společného úsilí spojeneckých zemí poražena i druhá mocnost fašistické koalice a skončila druhá světová válka, přinášející po šest dlouhých roků nesmírné utrpení 100 milionů lidí. A teď se podíváme na základní, několik základních technicko-taktických údají o lodí, které byly zmíněny v textu. Takže nejdříve Japonsko, podíváme. Tak, vždycky tam je napsáno druh lodí, jméno, datum. Tak Japonsko mělo bitevní lodi Kongo, do, do, do služby přišla 1913, výtlak měla 32 156 tun a výzbroj, hlavní výzbroj, budu jenom říkat, je to byl 8 děl. 356 mm. Další byla bitevní loď Haruna, do služby byla daná 1915 a byla naprosto stejná jako Kongo, protože to byla sesterská loď. Další bitevní loď Fuzo, dána do služby 1915, Měla 34 700 tun výtlak, Jo, a tam ty, ty bitevní lodi Kongo a Haruna měly rychlost 30,2 uzlů, mm, fuzo 30,6 a mělo 12 356 mm děl jako hlavní výzbroj. Tak tam byla dvě největší bitevní lodi světa. Bylo to Yamato, která byla daná do služby 1941, měla výtlak 64 600 tun, rychlost u 27 uzlí, uzlů a měla tam 9, jako hlavní výzbroj 9 gel ráže 457 mm. Musashi byla dána do provozu o rok později a měla naprosto stejnou výzbroj, výtlak i rychlost. Pak měli letadlové lodi. Ryujo byla dána do služby 1933, výtlak 10600, rychlost 29 uzlů a výzbroj měla 8x127 mm, ale hlavně 48 letadel. Další letadlová loď Zuiho, daná do služby 1940, výtlak 11260 tun, rychlost 28 uzlů a měla na palubě 30 letadel. Šoho do služby 1942, výtlak 11262, rychlost 28 uzlů, 30 letadel. Ryuho 1942 do služby, 13360 tun výtlaku, rychlost 26,5 uzlů, 31 letadel. Šokaku do služby 1941, výtlak 25 675 tun, rychlost měla 34 uzle, 84 letadel. Další. Zujkaku 1941, to byla úplně stejný jako Šokaku. Pak tam byla letadlová loď Hio, daná do služby 1942, Výtlak 24 140 tun, 26 uzlů rychlost, 50 letadel. Další letadlovála Junio Taiho do, do, do služby 1944, výtlak 29 300 tun, rychlost 33 uzlů, 84 letadel. Chioda, do služby 1943, výtlak 11 190, 29 uzlů rychlost, 30 letadel. Stejná byla i Čitose, daná do služby 1944. Těžké křižníky a oba do služby 1927, výtlak 9000 tun, rychlost 30 uzlů, největší výzbroj, nejhlavní výzbroj, 6x203 mm děla a další potom menší protiletadlová a tak dále. Dále byl těžký křižník Nači dán do služby 1928, měl 13 000 tun výtlak, rychlost 33,8 uzlů a měl hlavně výzbroj 10 203 mm děl. Těžký křižník Haguro do služby 1929, jo, a tady ještě měli ty těžký křižník Ajoba, měl 8 torpédometů nači 16 torpedometů, k ráže 609. Haguro byla naprosto stejná jako nači. Mioko naprosto stejný jako, jako Takao, teda jako, jako Haguro. Tako byla dána, těžký křížník Tako byl dán do služby 1932, měl výtlak 13 400 tun, rychlost 34,3 uzlů, hlavní výzbroj 10x203 mm děl a 16 torpedometrů 609 kalibru. Dále těžký křižník Atago, dán do služby 1932, naprosto stejný jako Takao a Chokai, v té stejném roce naprosto stejný jako Takao. V roce 1932 byla dána do služby i těžký křížník Maja 13400 tun výtlak, rychlost 34,3 a měla 8 203 mm gel a 16 torpedometrů kalibru 609. Suzuja v roce 1937 do služby 12400, rychlost 35 uzlů měla hlavní výzbroj 10 děl 203 mm a 12 torpedometrů 609 mm. Mogami, těžký dík, křížník Mogami, do, do služby přišel 1935, měl 12 206 tun, rychlost 35 uzlů, hlavní výzbroj 6 203 mm děl, 12 torpedometrů 609 a 11 letadel tóny do služby 1938. 11 215 tun výtlaků 35 uzlů rychlost, hlavní výzbroj 8x203 mm děl, 12 torpedometů a 6 letadel. Čikuma byla dána do služby 1939 a měla, měla 57x25 hmm, děl a ty torpedo měly, byla to stejná jako Toma, jako Tone, ty byly stejné. Lehké křižníky měly Tama 1921, 5100 výtlak, 36 uzlů, hlavní výzbroj 7x140 mm děl, 8 torpedometrů, Kiso 1921 a Kinu 1922 byly stejná třída, 5170 výtlak tun, 36 uzlů rychlost a měli taky 7x 140 mm kanónů jako hlavní výzboj, 8 torpedoborců, torpedometů, torpedometu, ale měli jenom 6, 608 byly slabší ty torpeda ale od roku 1943 byly tyto dva torpédoborce lehké křižníky vyzbrojeny 24 torpédomety 609. Lehký křižník Abakuma byl starší, do v 25, ten byl stejný jako Kinu, ale Sendai v roce 24 měl výtlak 5190 tun, 5, 35 uzlů rychlost, 7x. 140 mm děl hlavní výzbroj, 8 torpedometrů 609 a od roku 1943 byly přidány další raketomety. Jinsu do, do služby 25 byl stejný jako Sendai. Jubary 1923 do služby 3500, výtlak 33 uzlů a od roku 1943 měl 4 140 mm děla, potom spoustu dalších protiletadlových a čtyři torpédomety je se Katory a tak, tak dále. Takže my se teď podíváme, tady už ty slemenší lodě nebudu, nebudu psát, podíváme se na Spojené státy, na ty hlavní jenom. Takže bitevní lodí Spojené státy Nevada, do služby 1916 29 000 tun výtlak, 21 uzlů, hlavní výzbroj 10 356 mm děl. Bitevní od Pensylvánie, dána do služby 1916 33 100 tun výtlak, 21 uzlů rychlost, hlavní výzbroj 12 x 356 mm děla. New Mexico. Do, do, služby 1918 33 500 tun výtlak, rychlost 21 uzlů, hlavní výzbroj 12 x 360, 356 mm děla. Mississippi byla totožná jako New Mexico a by stejné bylo i Idaho. Tennessee byla dána do služby bitevní loď 1927, teda 1920, 37 000 tun výtlaků, 21 uzlů rychlost, hlavní výzbroj 12 x 356 mm děla. Bitevní rod California, do služby 21, 37 000 tun, rychlost 21 uzlů, 12 356 mm, mm děl, hlavní výzbroj. Colorado, do služby 23, 35 tisíc tun výtlak, 21 uzlů rychlost a měl hlavní výzbroj 8x406 mm kanónů. Maryland do služby 21, výtlak 34 tisíce tun, také rychlost 21 uzlů, také měl 8x406 mm kanónů. Dále tam byla North Carolina, 1941, 35 tisíc tun, rychlost 28 9 děl, bráže 406 mm jako hlavní výzbroj. Washington 1941 do služby byl stejný jako North Carolina. z Dakota eh, 1942 do služby, 35 000 tun výtlak, 28 uzlů rychlost, hlavní výzbroj 9 406 mm děl. Indiana v roce 1942 do služby, 35 000 tun výtlaku, také 28. A měla také 946 mm kanonů jako hlavní výzbroj. Massachusetts do služby 20, 1942, stejná jako Indiana a to, to, totožná loď byla i Sets. Ta byla stejným rokem daná. Alabama do služby 1942 byla naprosto stejná jako ta první, první Indiana. Iowa dala daná do služby 43, ta už byla větší, 45 tisíc tun, rychlost 33 uzlů a měla hlavně výzbroj 9x406 mm děla. New Jersey, to jako Iowa. Teď se podíváme na letadlové lodi. Lexington 1927, 33 tisíc tun výtlak, rychlost 33 uzlů, výzbroj 8x203 mm děla hlavní a 90 letadel. Saratoga do služby 1927, také 33 000 tun také 33 uzlu rychlost, hlavní výzbroj 16x127 mm děla, 90 letadel. Slavná Enterprise, daná do služby 1938, měla výtlak 19900 a hlavní rychlost 34 uzle, hlavní výzbroj 8x127 mm děl, ale hlavně 100 letadel. Letadlová loď Essex do služby 42, 27 100 tun výtlak, rychlost 33, hlavní výzbroj 12x127 mm kanóny, ale až 103 letadel. Yorktown v roce 1943 byl daný do služby totéž naprosto stejný jako Interpite, Hornet, Lexington, Bunker Hill, Wasp, Independence a ten už byl jiný. Ten dal, byl do, do 43 daný taky a měl 11 000 tun jenom, rychlost 33 uzlů a měl jenom menší výzbroj, ale 45 letadel. Stejný byl na tom Princeton a Billu Wood, a další Kaupenz, Monterey, Longley, Kebot, Batán, San Jacinto. Pak tam byly eskortní letadlové lodě. V roce 1942 byla daná do služby Nassau. 9800 výtlak, 18 uzlů, 18 uzlů rychlost a měl 30 letadel na palubě velmi slabou dělostřeleckou výzbroj především protiletadlovou. Dále tam byl Sengemon 1942, 11 400 tun výtlak, také 18 uzlů, také měl především protiletadlovou výzbroj a 34 letadel. Stejná byla i CV, pak tam byla Suvaný a Čenangou, ty byly naprosto stejný jako, jako Sengemon. Dále Liskom Bay, dána do služby 43, 7800 výtlak, 19, 19 uzlů rychlost, 28 letadel. Těžké křížníky Salt Lake City do služby 29, 9100 výtlak, rychlost 32 uzlů, hlavní výzboj 10x203 mm kanóny a další. Louisville v roce 31 do služby 9050 tun výtlak, 32,5 uzle, hlavní výzbroj 9 x 203 mm kanóny. Pak Portland do služby 32 980 e výtlak 32,7. Rychlost uzlu 9 děl 203 mm. E Indianapolis dané do služby 1933 byla stejná jako Portland, byl to stejná třída. Rok později šel do služby San Francisco, těžký křižník, výtlaku 9250 tun, 32,7 rychlost uzlům a hlavní výzboj 9x203 mm kanóny. Bitevní těžký křižník Vichita, 1939, 10 000 tun výtlak, rychlost 32,5 uzle, hlavní výzbroj 9x203 mm kanóny. Baltimore v 1943 do služby 13 600 výtlak, 33 uzlů rychlost, hlavní výzbroj 9x203 mm kanóny. Boston naprosto stejný. A pak tam měli ještě lehké křižníky Richmond z 23 do služby, 7050 výtlak, 33 uzlů a ty měli ty měly 10 děl 152 mm, ale hlavně měli 6 torpedometrů kalibru 533 mm. Dále tam byli lehký křížník Nešvil z roku 1938, 9650 tun výtlak, rychlost 34 uzle. Tento byl protiletecký, takže ten se ježil těma protileteckými zbraněma. Další lehký křižník Phoenix z 38. roku byl totožný s tím Nešvilem, stejně tak jako Boy Honolulu a Ash St. Louis byl novější v roce 39, 10 000 tun, 34 uzlů rychlost. Byl to protiletecký lehký, lehký křižník, takže se ježil těmi protileteckými 152 mm kanóny a kulomety potom. Stejná byla Helena, Cleveland, Columbia, Montpellier, Denver, Santa Fe, Mobile. To byly stejné, stejná třída. Torpédoborců měli strašnou spoustu Spojené státy. Já řeknu jenom první několik. V roce 35, 1935 19, byl dán do služby torpedoborec Faragut, nebo Faragat, rychlost měl 36,5, měl 4 děla 127 mm a 8 torpedomet, torpedometů. Stejný byl Hall, McDonough, Dale, Monogen, Shelfridge. Až potom tam byli třeba v roce 1941 dán do služby torpedoborec Gwyn, 1620 výtlak, 37 uzlů rychlost a měl 10 torpedometrů. Torp, 10, 10 torpedometrů. Jinak těch, to bylo těch, tady nebudu číst další dvě stránky těch, těch torpedoborců transportní lodě. Měli Spojené státy Waters, byla dána do už do 1918 a ta měla jako 25 až 27 uzlů rychlost a měla jenom dvě děla 102 mm a 5 km 20 mm. Stejný výzbroj a stejná byla i torpedové transportní Dent, Humphreys, Sand, Kane. To byly lodě určené k dopravě, dopravě vojáků a ty byly míň ozbrojené, Protože potřebovali být rychlé. Ponorek asi nej, nejslavnější ponorka v Spojených států byl Nautilus, a narohel, daná do služby do 1930, měli 4500 tun výtlak a rychlost nahoře nad vodou 17 pod vodou 8 uzlů a měl dva kanóny 152 mm a 10 torpedometrů stejně jako nejslavnější ponorka Spojených států Nautilus. V této knižce jsme také o, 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 všem hovořili. Takže, vážení posluchači, tím končí, tím končí kniha Miloše, Macou, Miloše Hubáčka Ofenziva v Pacifiku a já jsem teď na vahách. V závěru této knihy jsem četl, že Japonsko bylo ještě dostatečně silné, a vím o tom, že velmi těžké boje probíhaly na Marianách. Já mám od Miloše Hubáčka také knihu, jmenuje se to Dobytí Marian. A já se domnívám, že v rámci ucelení toho našeho povědomí o té válce v Tichomoří by bylo asi nutné ji přečíst, takže od příštího týdne, od úterka začnu číst další knihu od Miloše Hubáčka Dobytí Marian. A domnívám se, že je to velmi důležité z jednoho prostého důvodu. Američané totiž ve druhé světové válce porazili spolu s Australany většinou a Angličany, kteří se na tom taky podíleli námořně, tak porazili velmi silné Japonsko. Neporazili Německo. Není pravda, že porazili Německo. Německou armádu porazila sovětská rudá armáda. Ať se nám to líbí nebo nelíbí. uvědomíme si jednu věc. Když Hitler vrhl ozbrojené, no, no, těžce panceřované tanky na Ardenách do, do toho útoku, tak tehdy se Spojené státy američané nedokázali bránit a úpěnlivě prosil Dwight Eisenhower, vrchní velitel amerických spojenských sil v Evropě, Stalina, aby rozjel velmi silnou ofenzivu a stáhl z Arden ze západní fronty. Hitler musel stáhnout většinu svých těžkých pancéřových divizí. Stalin v té době měl naplánován dvouměsíční odpočinek tzv. statické válce, protože po ohromně veliké rozsáhlé operaci, dlouhodobé, dlouhodobé operaci Bagration, tak byla zrudá armáda velmi unavená. Jenomže Eisenhower napsal, pokud by Stalin ten, tu ofenzivu nevyhlásil a nezahájil, bude poražena, pravděpodobně poražena v západní fronta. Takže Stalin zrušil to odpočinek, a rozjel se na plné pecky, abych tak řekl, v operaci do Berlína a Němci museli, Hitler musel stáhnout dvě třetiny ozbrojených sil ze západní fronty na východ proti Rusku a tím pádem američani neutrpěli katastrofální porážku. Takže zatímco v Evropě je jednoznačným vítězem rudá armáda, v Tichomoří svou vel, oh, naprostou převahou ve všem. Ve výzbroji, v letadlech, v lodích, v ponorkách, v lidech porazili velmi nebezpečné Japonsko. Takže vážení přátelé, to bude až příští týden. Zatím se s vámi loučím do sedmé hodiny, kdy tady, bude, kdy tady bude už avizovaný avizovaný Karel Janko.